<kly> Takže, mám tu takový jeden rest, o který bych se velmi rád postaral, protože jsem na to zapomněl už skrze nějakých pět videí, možná eventually. Takže, dámy a pánové, tímto bych rád do videa pozdravil Matěje Pazderu a popřál mu krásný, úžasný a slunečný den. Dobrá, a tohle by bylo pro tohle video všechno, a vy se mějte krásně.